Ohni bouchni, ohni bouchni. Ohni bouchni, ohni bouchni. A to je ono. A je to. Hej! Já žádný zvonek neslyšel. No dobrý, dobrý, dobrý. To je ono. Ohni, zásas. A je to. Uvědom si to. Vidíš tu srákoru před sebou. No koukáš na sebe a děláš dobře, to je hezký. To je moc pěkný. Stop! Pojď sem, Rocky. Prusinál si připravený, ale... A Apollovi nedojde, co ho to bouchlo. Zahrneš ho jako buldozer. Italský buldozer. Chlapče, já vím, jak se asi cítíš před tím zápasem, protože taky jsem byl jednou mladý. A něco ti řeknu. Kdyby jsi tu nebyl, asi bych dneska už nežil. A to, že tady jsi a makáš, jak makáš, mi dává, jak říkáte, motivaci, proč zůstat naživu. Myslím si totiž, že lidi někdy umřou, protože už nechtějí žít dál. Příroda je chytřejší, než si lidi myslí. A příroda je chytřejší, než si lidi myslí. Postupně ztrácíme svý přátelé, přicházíme o všechno. Máme míň a míň, až si říkáme, tak kvůli čemu tady vlastně žiju. Teď nemám důvod pokračovat. Ale s tebou, chlapče, ten důvod mám. A tak zůstanu naživu. A dohlídnu na to, abys byl dobrý. A já tě nikdy neopustím. A já tě nikdy neopustím, dokud se to nestane. Protože až tě opustím, budeš nejenom vědět, jak boxovat, ale budeš se umět o sebe postarat i mimo ring. Je to tak? Je to tak. Dobrý. Teď mám pro tebe malý dárek. Ale Miku, to nemuselo být. Ne, vydrž chvilku, počkej. Ale nic mi. Hej, koukni se na to, vidíš to? Tohle je to nejvzácnější, co na tomhle světě mám. Dal mi to Rocky Marciano osobně. Je to jeho mančetovej knoflík. No, a teď ho dávám tobě. A to bude teď jako tvůj anděl strážný. Jestli někdy budeš zraněný a budeš cítit, že jdeš zemi, tenhle malý anděl ti zašeptá do ucha. Řekne ti, vstávej ty srágoro! Miky tě má rád. Bereš to? Díky, Miku. To je dobrý. Mám tě moc rád. Ježíš, jdi za ním, chlapče. Jdi v jeho stopách. Díky. Ty jsi byl ten anděl. V tom to je. Co se stalo s tím druhým knoflíkem? Nevím, dal mi jeden. Dal ho nějakému zráči.